Společnost Handl Reality vám ve výhradním zastoupení zprostředkuje pronájem rozlehlého pozemku a poloviny zděné haly v obci Svatobořice Mistřín. Ta leží 4 kilometry od Kyjova a poskytuje domov 3 500 obyvatel. Na jejím okraji najdeme objekt o velikosti 5 000 m², který navíc disponuje 2 000 m zpevněné půdy z betonových panelů. Hlavní částí je ale zděná výrobní hala o celkové výměře 500 m². Využít ji samozřejmě můžete k libovolným účelům, nejen výrobním. O ponechání vybavení se dá určitě jednat, stejně tak je majitel otevřen jakýmkoliv stavebním úpravám, a to jak na pozemku, či v samotné hale, která je samozřejmě vybavena sociálním zařízením a šatnami. Zrekapitulujeme si tedy, co s pronájmem získáte k užití. Polovinu zděné haly a celý oplocený pozemek se zpevněnými částmi pro vjezd nákladních automobilů. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.